autobus? No teď jel o půl paté do Výškova a teďka musí jít potom zpátky. A jo. Počkej, o půl paté, nejde na to na o čtvrt. A tak o čtvrt, no tak já nevím, Tak já jako nejsou teď je 37, já musím jet no, na zastávku, musím si jít rozměnit drobný. To nedělal chybu. Posej papu. A já jsem pokoru, ty vole. Dávejte pozor na své celosti. A bude fotka nebo co? Máme pigmita před tebou. Zabij muchu v autobuse, jo. Kaši na mochu jednu nebo Kde je ten hůl? Život neví, o co jde.
Počkej, to zastávka Drnovicích, vole. Tomu jsem byl, vole. Nezastavoval, ale. Na želě nezastavil. Zastavoval, to mělo být převadění té babi, tak jak která chtěla do Liškovi. Zase blbý topení. Jen se poslední. Co je paní k vám k smíchu jako? Co no? Ty, to jsi blbá? Už tě omrzal život, ty kráva jedna, stará? Vypadni! Ty neším starý babky, jsou ale fakt krávy. Ne, žádný tričko nechci. Paní, prosím vás, byste si sednout, já se musím soustředit na řízení. Děkuji. To je ale píču, to jsi neviděl, kurva. To je píču vymaštěné, Ty vole. jak chce taková normální rodince. Dobrý den. Hej, Erzej do ksíku. Co si to dovolujete, paní? Ani jdete nikam? Vyhajte. Teď jsem v pístolicách, jako pro ty blbý. Dobrý den, doračit? Jistě. Já vás zavolám policajty. Prosím vás, pane, běžte si sednout, ano? Děkuji vám mnohokrát, pane. A kam to vlastně bude? Jasně, vy jste se zmínil, jo? A mladistvá, vy nikam nejedete? A kam vy jdete vlastně? A jo. Teď jsem u té prudké zatáčky, jak dám je Mlaně na pístovice. Vyste se, paninko. A kam jste chtěla jet? Jezerečku. GZDčku? Dojdete to? Tak nashledanou. Ty. Můj autobus. Ať si ti to nerozpadne, vole. Co je za? Když jsi na petu, tak dám výše. Jo? Jsi to pošpíně, myslím. To mi taky. Ne, jenom kdyby... Patrárch, na se mi rozpadá Ne, přímo pod nohama. Nejde. Já jsem to uměl. Jedu kolem hasičky. Už to umím. Zavřel dveře, vole. Jedu kolem hasičky. To uměl. Nechám otevřený přední, protože je horko a já jedu sám. Ne, já jsem to uměl. Jdu kolem hasičky. A jedu. A na to ještě stavím. Co, Méďo, už to jel? Ano, Už nejsi řidič? za chvilku je to